Onda úplně všechny tóny nebudou správně, možná některý bude falešně, ale o to víc budou všechny tóny od srdce a pořádně na hlas. Takže prosím, přivítejte bankušáky. Oh,
Matouš. Thank you.
ozývá. Když jsme to trénovali a udělali jsme to našeho dotyměnýho. Až tady chová do těch už teďka. Thank you.
Tady je, třeba
zkušáci a zejména... Máme dobré.